další, no, spíš u mého dalšího videa. Dneska natáčím poprvé hru z Newell's Bravel. Je to úplně stejné jako Brawl Stars, akorát, že tam máš všechny bravlery, všechny star powery, všechny gadgety a všechny bravlery i všechny skiny. A jsou tu i všechny mapy. No, tady je, no, teď je tu zrovna. Teď Present Honzen. Tak, já si scrollem zkusím zahrát solo. Budu si na něho star power, který ani nevím, k čemu je. No tak, já jsem dal stick, protože to se natáčí, protože na tu hru se prostě čeká 20 sekund. 20 sekund a někdy se to dokonce ani nerozparuje. Nedá prostě. No nevypadá ten mech pro hezky. Můj nejoblíbenější skin, na Crowla je Phoenix Crow. Ale tohle taky vypadá hezky. Ne. Leon mě má na mužce. To mi se tady hezky chce vydělat. Pojď. Mě tě zničíme, kamo. Jsem čtvrtý. Ta tady je teda hezká kompaška. No, mám plusky. Ve skutečnosti tady jsou o dost větší plusky. A taky o dost větší minusky. No, tak já si vezmu toho Phoenix Crowla. Kde tě mám? Tady chceš můj Phoenix Crowle. Tak, a jdu si zahrát ještě solo. Ještě si jdu zahrát solo. Tak já na zase skřík, protože to tady se zase čeká. No tak, na druhý pokus. To máme v pohodě. Tady je nějaký jiný Phoenix. Jsem čtvrtý. Jsem na plus 20. No tak. Já si jdu zahrát s někým jiným. Třeba s Mr. Pim. A vezmu si agenta Mr. P. Počkejte. Jaký si třeba vezmu star power? No, tenhle je asi lepší. No nic, tak já dám zase střik. No tak tentokrát vám řeknu, že to šlo na první pokus. Tenhle vypadá zajímavě. Zdá se, že tenhle na mě nechce jít. Já jsem osmý. A to bude asi minus. Ajajajajaj, Mr. P, mi to teda nejde. S
kým by jsem si třeba zahrál? Z Glocky, ta dává velký damage, jaký mi bude dávat damage? 1820. Ty vare. Já zkusím tenhle Star Power. No, tak já to zkusím. A já dám další střih. No tak, jsme zase tady, tentokrát to bylo na ten druhý pokus. A Kraulík. Kraulík! Nazdár, pane Micha Krau. Jo, ten je na mě připravený. Tak. Ten se mnou asi nebude týmovat. Chce si zradit. Tak ale pane Krau, pan koho to omrzí jako první. Ten na mě chytře. Ale ta šelina mu půjde naproti. Tam spolu budou týmovat. Tohle bylo docela v poho. Já se přiznám, že jsem tady. Počkejte. Jo, jedu. Au, tam byla Sandy. Ta Sandy bolí. Sandy dává v podstatě velký damage, ale strašně velký damage. No. Ona je tamhle, že? Tak. Jo, tam je i ta Shelly. No. Tyjo, ta Shelly na mě ještě zničila. Tak s ní mám plus 20. No. Tak já bych to tu pro dnešek asi ukončil. Jo, a jestli si tuhle hru stáhněte, tak se připojte do našeho klubu, protože je skvělý. Tak já se s vámi loučím a čau. A máme tu další zvídavý dotazník. Nosíte rádi papuče? Já ne. Čau.